Hele, teď se schválně okay, dívej, jestli budeš mít ten samý pocit. Až to tam pojede, aniž by to jako viděl, jo? Let's jako go. Jede, hele. No. No, tak něco by možná viděl, okay, great. No. Že jestli ta kamera nejde moc nahoru. Really... No problem. Okay. Perfect. And one, two, three, here we go! Yeehaw! Woo! A on si to prohrál pěkně, no? Vidíš, a furt máš masky, jo? Vidíš? Ale a ty konuš je nízko, vidíš? Pak musíš prostě bombit. Super. Perfect. Bravo. Jo, ale než nás tam nechává ten foťák, vole, to jsem děka navíc. You see who drinks. Já nemůžu. Počkej, já to nejde. Ty se na to sednou. A nohy nahoru. Co vy, nohy nahoru je. A křížem hlavně. Tak, mají to jako zmáklý, tak bez té bezpečnosti. Tady, podívej, tam by si se kutál, jak mají kulička jdou, ty vole. Ne, teď už to nemá být právě ta, jo, teď on se to nepře... A jeeej!
Super, perfekt, díky. Kucí, ty vole, to byla pecka, ty to byly bomby, ty vado. To byly prdy. OK. One, two, three, go! Pecka, viď? Akorát, hele, jak jsem se tam samozřejmě otáčel, tak jsem si samozřejmě škrábnul před tu lakatku, viď? Jo, to jo, já jsem tě viděl, no, jak jsi tam... Jak jsi tam... Jo. Už je tady Valík, expresní Valík. Valík do ruky. Je? No. Yeah? Let's go! Juhu! OK, fajn. A je to. Jsi dojatej. Čaj. To je správný, to musí ukápnout se závody. Za ty prachy, ty vole. 12 tůvek. A už je tady. Super.